To je housenčička. Není moc světla. Ježišmarja, jak si povzdychla. Jak mě včera dneska ráno. Jo, to dobře čapla. Dneska ráno v 6 hodin, když nám ji donesli. Tak mě usnula u kozy. No to je dobře. To je dobře. Včera nechtěla ani ode mě. Včera jí zabalili, dali jí ke mně. Malá jsem normálně chytla, nechtěla ode mě, prostě protestovala. Se držela obě dvěma ručičkama prostě mě a nechtěla. To je housenka. No, teď je naprosto spokojená, úplně. No jo. Jinak, četla si komentáře? No. Cože?